Já bych chtěl poděkovat chomutovským Pirátům nejen za tu loňskou akci, která byla perfektní a přinesla chomutovské nemocnici něco přes 130 000 korun. Za ty peníze jsme vybavili mamografické centrum perfektní čekárnou, která je důstojná, reprezentativní, přináší určitě příjemnější posezení v čekárně než jiné ordinace. Chci ale i poděkovat za to, že vůbec Chomutově jsou, že plní svoji roli zábavy. Je radost pozorovat každý týden plný stadion, pozorovat malé děti po městě chodící v pirátských dresech. A chci vyjádřit přesvědčení, že Piráti tady budou i nadále, stejně jako chomutovská nemocnice tu bude nadále. A myslím si, že na nás, na všech chomutovácích, kteří tady pracují, kteří tady žijí, podnikají, aby se snažili o to, aby oba ty podniky tu svoji roli plnili co možná nejlíp, nejdůstojněji.